Vítejte u dalšího podcastu Emoční tuk. Mým dalším inspirativním hostem je Kristý. Hello, Kristý. Ahoj. Já tě takto oslovuji, protože je to vlastně tvůj Instagramový účet. Najdete tam Kristýnku jako Hello, Kristý. Myslím si, že pro spoustu lidí nemusím zdlouhavě představovat. Kristý je zakladatelka projektu Za normální holky. Je to blogerka. Také autorka knihy Bez filtru, má vlastní podcast Follow Your Magic, kde jsem byla hostem a jsem za to velmi vděčná. Tam mluví vlastně Kristý o ženské sebedůvěře, sebelásce, vztahu k jídlu, o manifestaci a motivuje ženy tvořit svůj život, svoje vztahy, biznis v souladu se svým srdcem. To je všechno to, co my dneska v tom podcastu budeme zmiňovat, aby jsme mohli inspirovat i zase další a ostatní v tom, co chtějí dělat a aby se hlavně, to je Kristý motto, drželi keeping it real. Ahoj, Kristý. Ahoj. Jsem moc rád, že jsem tady s tebou. Děkuji za pozvání. Já mám srdečnou radost, že jsi moje pozvání přijala a těším se na to, co dneska tady z nás vzejde, když to tak řeknu. Kristý, pojď mi prosím na začátek říct nám, co třeba úplně neví, co znamená vlastně to keeping it real. To keeping it real, to vzniklo tak spontánně, takový heslo vlastně ve světě sociálních sítích, kdy já, když jsem zakládala projekt Z normální holky, tak jsem se snažila držet toho, buď prostě autentická, buď reálná, nepřetvařuj se. A vlastně tady to je taková anglická verze, úplně to přeložit do češtiny nejde, to by bylo takový kostrbatý. Ale pro mě to znamená to, že třeba když jsem byla v tom světě plným těch filtrů a různých aplikací na úpravu obličeje a i postavy a to, že si vyfotíš krásný kafe na stole, ale přitom vedle máš bordel, to už neukážeš, tak to keeping it real pro mě bylo takový jako motto, prostě ukaž tak, jak to je, i když třeba někdy máš blbý den, blbou pleť nebo blbý vlasy, nebo máš tam i ten bordel, prostě oboje je součást života, takže i to pěkný, i to ne tak pěkný. Mhm. Takže inspiruješ vlastně ostatní k tomu, aby si nehráli třeba na to, co nejsou, nebo aby se nebáli projevit samu sebe? No, jestli inspiruju, to nevím, ale tak když jsem to zakládala, tak jsem se... Jako ona to úplně na začátku byla spíš taková forma jako sebeterapie, si myslím, že jsem za sebe potřebovala dostat ten jako vztek, jak to funguje na těch sociálních sítích a že i já sama jsem prostě měla jako problémy s tou sebedůvěrou dost a tak a... Postupem se to začalo tak jako nabalovat, takže asi to někoho inspirovalo a určitě ta pointa bylo to, že já už měla plný zuby toho, že jsem se furt přetvařovala, jak je můj život dokonalý a nebyla to pravda. Takže vlastně asi je to taky ono, no, že teda buď sám sebou, nepřetvářuj se a tak. Mě to osobně hodně pomohlo. Super. Já si vzpomínám, že ty jsi někde v nějakém rozhovoru mluvila o tom, že vlastně tam byla jedna taková fotka, kterou si vyslala nějaký den večer a druhý den ráno si zjistila, že má strašně moc vlastně komentářů, lajků a já nevím čeho a že to ti tak nějak uvnitř řeklo, tak tohle je to, co bych měla dávat víc ven. Pamatuju si to dobře? Jo, jakoby není to o tom, že bych se toho vyloženě chytla jako tak tohle bude fungovat, to vůbec. Mně to spíš přišlo jako, že já jsem žila v Austrálii a hodně jsem sdílela takový ty moje cesty, jsem hodně cestovala a vždycky jsem ráda jako fotila a psala, takže jsem to měla takový jako koníček. No ale čím víc jsem byla v tom světě sociálních sítí, tak jsem si všímala právě tady toho a to se tak jako naakumulovalo jak z těch sociálních sítí, ta přetvářka, tak i ten můj život, to taky byla vlastně v tu dobu dost přetvářka a nějak to prostě úplně jako se to nahromadilo až do toho dne, kdy já jsem úplně spontánně napsala článek s názvem Za normální holky, protože jsem všude viděla ty hashtagy za lepší zadek, za hezčí tělo, za novej, nevím co vzhled, všechno. A já jsem tam prostě dala jako takovou parodii trochu možná na to, ten hashtag jako Za normální holky. No a nahrála jsem k tomu právě fotku, na který vůbec nevypadám jako tak, jak se očekává, takový to, že to má všechno vyhlazený a krásný. No a šla jsem spát a druhý den jsem právě viděla ten obrovský zájem o to, jak to lidi jako sdíleli a komentovali a fakt to vidělo asi 20 000 lidí a přitom já předtím měla opravdu profil, který měl jakože třeba 500 sledujících a většina z nich byli mých kamarádi a kolegové z práce, takže to bylo opravdu pro mě jako OK. No a to, co mě to jako ve mně to vzbudilo, to bylo spíš to, že asi nejsem sama a asi to je téma, který by se možná jako mohlo otevřít a naťuknout, protože očividně ten zájem o to byl jako veliký, takže mě to spíš jako otevřelo vlastně obzory v tom, že nejsem jako jediná, kdo to třeba potřebuje jako slyšet nebo řešit.
Je to úžasný. Můj osobní názor je, že tohle to tady bylo potřeba. Ty jsi jedna z mála, která vlastně opravdu prezentuje tu pravdu o tom těle, o tom vlastně vnitřním světě skrz ty sociální sítě. Je to krásný a i je vidět, že to tady bylo opravdu potřeba, že spousta lidí se schovávalo za to, co by mělo, nebo co by měli plnit očekávání vlastně těch druhých, že by měli mít ten vyšperkovaný zadek, to hezký tělo, aby ladili s nějakýma trendama dnešní doby. A ty si ukázala něco, co možná každý tak nějak vnitřně cítil, že tak a tohle já takhle chci, takhle já se chci prezentovat a konečně je tady někdo, kdo sebral ty koule a vyšel s tím ven a já tam dám ten like, protože to mluví úplně za mě. Mm-hmm. Takže ty vlastně mluvíš za spoustu lidí to, co se třeba bojí říct nahlas. Vnímáš se někdy tak? No úplně jako ne, protože víš, jakoby od začátku to vůbec já tam neměla žádný jako vyšší záměr, aby se to třeba dostalo takhle jako mezi tolik lidí, aby... Víš co, já jsem potom s tím projektem díky tomu zažila obrovský věci, prostě, že jsem hrála různý ocenění a nevím co všechno a to mě třeba nikdy nenapadlo, že se dostanu až jako takhle daleko v tom. Pro mě to prostě bylo jenom o tom, že jsem si pořád říkala, kdyby tam na druhé straně byla jenom jedna jediná holka, který to pomůže, tak prostě splněno. Jenom jsem potřebovala vědět, že potřebovala jsem to ze sebe dostat a když se to potom začalo teda šířit, tak jsem si říkala, tak to asi potřebuje někdo slyšet, tak jestli to pomůže jedný osobě, skvělý. Jo, takže jako úplně se asi tak jako nevnímám, že bych byla já, tak já to tady jako rozbourala a teď já jsem nad tím ani nepřemýšlela a upřímně, kdybych nad tím přemýšlela nebo kdybych tušila, co všechno to bude obnášet, tak nevím ani, jestli bych do toho šla, protože to není jenom takový to zase to krásný pozlátko, ty máš 160 tisíc sledujících a ty se živě v televizi a ty tohle a zvou si tě na rozhovory a ty dostáváš věci zadarmo, jo? Že lidi mají nějakou jako představu, kterou jenom fakt čerpají z těch pár sekund, co za celý den strávíš na těch sociálních sítích. Ale takhle to ve skutečnosti není, taky tam bylo samozřejmě jako velké množství práce, kterou nikdo jako nevidí, že jo. Já jsem třeba první jako skoro 2 roky, rok a půl na tom pracovala fakt od rána do večera bez jediného jako honoráře, jediný koruny, že jsem dotovala ze svého. A všechny ty věci okolo, plus to samozřejmě obnáší i to, že ti lidi pořád hodnotí a soudí, což je docela těžký, jako fakt to není jednoduchý. Zároveň je to taky o tom, že dostáváš nejenom jako pochvalu a potlesk a srdíčka, dostáváš i fakt drsný hejty a není to jako jenom pořád růžový a kdybych věděla, co všechno se odhraje, asi bych zvažovala, jestli vůbec jako na to mám tu odvahu a ty koule do toho jít, ale tenkrát jsem nad tím nepřemýšlela, pro mě to bylo úplně jako takhle to cítím a je to důležité, já to prostě chci říct, takže to šlo tak jako samo. Možná díky bohu, že to vyplynulo samo, protože jinak bychom přišli o spoustu inspirace vlastně z tvojí strany. You tell me? Je to možná. Kristý, jaký to je být svá? Osvobozující. Je to osvobozující a já nevím, co jiného k tomu říct. Asi bych to měla jako rozvinout, viď? Je to úleva a je to, jak když ti spadne z ramen takový to obrovský, víte, nějaký obrovský pytle. Já nevím, já když to jako porovnám předtím, tak já jsem pořád byla trochu jak pravítko, víš, furt takový to jako, ať mě hlavně každý má rád a ať se jako neprojevuju moc, protože já jsem prostě živel, vím to, jsem hlasitá, jsem rychlá, jsem taková jakože neorganizovaná a vím, že třeba některým lidem to může vadit, takže já jsem se furt snažila být taková podle toho pravítka a ano a prosím a furt taková jako hodně učka, abych nikoho hlavně nenaštvala a to samý, ale i v tom soukromém životě byla jsem prostě ve vztahu, ve kterém jsem byla nešťastná, žila jsem v nádherném luxusním penthouse u oceánu v Austrálii a prostě ten byt, já jsem se tam cítila prázdná, vždycky jsem přišla jako domů, do toho bytu a chtěla se mi brečet, protože tam jako nic nefungovalo, ale navenek to bylo na Instagram, jsem v bazénu u nás, jo, tady, nebo jdu do moře a s přítelem jdeme na večeři, ale realita byla prostě úplný shit, ale já jsem pořád byla jak to pravítko, že všechno je dobrý, až jsem se prostě úplně sesypala, že jo, a nebylo to vůbec dobrý. Takže teď to řeknu, jako ne všechno je dobrý, prostě to taky je takový život a vlastně jenom se tak nechám unášet tím, že to je jako v pohodě, no. Je to fakt úleva. Nevím, jak jinak to popsat. Mm-hmm. Jako kdyby ti spadly pouta z ruky, když jsi vlastně dovolila projevit samu sebe a věděla jsi, že teď už teda můžu být sama sebou? No, spíš asi z těch ramen taková tíha, takový pytel nějaký. Mm-hmm. No, ale tak to víš, že to jakoby taky obnáší to, že ti prostě lidi jako nemají vždycky rádi. Musela jsem se to naučit, musela jsem se naučit to přijmout, že ne každý mě bude mít rád, že ne každému to bude
vyhovovat, jaká jsem, a nebo že, jako víš, a to třeba teď lidi si třeba možná, až to budou poslouchat, říkají, že to je jenom jako o mě, jaká jsem, ale je to třeba i o tom, co teda jsem sdílela předtím a co jsem začala sdílet potom, protože předtím to byly ty vyfiltrované fotky a najednou já tam prostě hodila, hele, takhle já vypadám bez make-upu, a já jsem v té době měla fakt silný hormonální akné, měla jsem úplně, úplně jako bradu plnou boláků a cyst. A já jsem to tam prostě dala a najednou mi lidi začali přesně psát, že se jim to nelíbilo, jim to narušilo nějaký ten obraz, mm-hmm. tu bublinu té krásy, a začali mi tam psát, tohle ale na internet nepatří, na to nikdo koukat nechce, běž si umýt ten v obličej, jo, a vyloženě, jakoby já jsem se za sebe musela fakt hodně postavit, abych si jako stála za tím, že tady to je, taková prostě jsem a už nebudu si pořád hrát na to, že nejsem. Že prostě je to mojí součástí, pracuju s tím, ale nejsem dokonalá. Tak to prostě je. Jako no a no. Chtělo to asi sebrat hodně velkou odvahu, projevit se, protože jak se říká, kdo chce psa býti, tak si tu hůl vždycky najde a vždycky takový ty lidi budou, který budou hejtovat, i kdyby si měla svatozář nad hlavou, jo. I kdyby si byla osvícený Dalaj Lama, nebo já nevím co, princezna někde v zámku a furt by se někdo mohl najít. Jo, všechno je napadnutelný, úplně všechno, co uděláš. Když budu sedět doma a jenom mlčet, tak to je napadnutelný stejně, jako když půjdu ven a budu něco dělat. Vždycky se najde někdo, kdo ti bude prostě za to, kdo tě za to nebude mít rád, za to, jaký seš. Ale trvalo mi to. To je jako spolknout, taková velká pilulka. To je vlastně další ta inspirace, že vlastně ty seš tady pro ty ženy primárně, aby věděli, že jde to. Prostě, hele, jde to, funguje to a stojí to za to, protože koukej. Jsem šťastná, jsem svobodná a můžu tvořit to, co chci. To je ono, to je velký, to je pravda. Krása. Kristý, ty vlastně jsi byla taky první, mi přijde, z mýho úhlu pohledu a jedna z mála, která si dovolila sama sobě projevit emoce i skrz Instagram, skrz sociální sítě. Projevení emocí a vůbec vlastně puštění emocí, ať vzteku nebo smutku, je jeden z třech klíčů k tomu, jak schodit emoční tuk. Já ti za to děkuju, že vlastně ty inspiruješ ostatní k tomu, zase inspiruješ, ostatní k tomu, že si můžou dovolit projevit i ty emoce. Jaký to pro tebe bylo zase poprvé prostě to tam pustit, třeba ten pláč? Ty jo, no, tak tohle bylo jako hodně náročný, ale víš, co to je jakoby vlastně vtipný, protože když tak teda pro posluchače, tak já jsem vlastně k tobě začala teď chodit na koučování s emočním tukem. Teda měli jsme zatím jednu lekci, když teď tohle nahráváme, nebo jedno sezení, nebo ano, lekci, jedno sezení, sezení, ano, sezení. A vlastně je to vlastně fakt zajímavý uvědomění pro mě, nebo já jsem to jako věděla vždycky, já jsem se vždycky stavila do té role, všechno zvládnu sama, já jsem prostě nejsilnější na světě, nikdo mi hlavně nepomáhá s ničím. Přesně tak byla vychovaná. Prostě u nás jako několika generačně je to vždycky o těch silných ženských, který většinou skončí sami. Jak to? Jo, nevím. A prostě skončí sami a tím pádem jsou jako nucený a na to vlastně zůstat sami a musí to nějak zvládnout. Takže potom, silný? Jo, takže třeba u někoho to bylo, že třeba zemřel partner, u někoho to bylo, že se rozvedli, jo, že vždycky ta ženská tam zůstala sama, takže potom tou výchovu byla vlastně jako nucená si prostě poradit. No a potom už se to jenom posílalo dál a dál. Takže já taky, když jsem byla malá a ptala jsem se, kde je táta, tak jsem slyšela, to nějak zvládne. Všechno zvládne sami, chlapa, nepotřebuješ. No a když v tomhle jakoby vyrosteš, tak ti to přijde úplně jako přirozený, ale potom najednou začneš třeba randit s klukama a oni na tebe koukají jako úplně jako divně, že co, že to ti nemůžu vzít jako tašku, co ti prostě hrabe. No a vlastně tady s tím je spojený i to, že jsem se učila držet emoce a to si pamatuju už i jako malá, že třeba mamka, když jsme koukali nějaký film a ona se něčeho dojala, tak já jsem cítila, že se mi chce taky brečet, ale nikdy bych to neukázala, takže já jsem si jí posmívala, abych to jako schovala, že se mi taky chce brečet, takže jsem si z ní dělala srandu, ale přitom jsem tím jenom blokovala to, že mě se taky chce brečet. Často to dopadlo tak, že jsem jako brečela smíchy, protože jsem ty slzy nemohla držet. Ale vlastně nevím proč, kde se to stalo, že jsem měla tenhle blok, že emoce prostě dávat ven je jako špatný a začalo se to nabalovat, až jsem měla jako období, kdy já jsem fakt jako nebrečela. A potom si pamatuju, že jsem začala třeba chodit na nějaký terapie kvůli něčemu a vždycky jsme se dostali k tomu, že mi ten člověk říká, a víte o tom, že mi teď říkáte něco fakt smutného a vy se u toho usmíváte, jo? Že jako čím víc to bolí, tak tím víc já se usmívám vlastně. Mm-hmm. Takže když teď přijdu k tvý otázce, když se mě ptáš, jestli to pro mě bylo těžké to takhle pustit ven, tak vlastně jako extrémně, protože já jsem se za to hodně styděla celý život, že teda můžu projevit tak nějakou emoci, že to je jako, já jsem myslela, že to je jako, že jsem slabá prostě, víš? Mm-hmm. No a já jsem začala
takovým tím jako na půl humorem jsem se to tak očekávala. Protože jasně, jako když jdeš na sociální sítě, úplně nepotřebuješ vidět někoho, jak se tam hroutí a prostě valí se mu slzy kvůli nějakému osobnímu problému, to je prostě, je tam asi nějaká hranice, která je hodně individuální, co je jako fakt soukromý a nemusíš to tam řešit, jako kdybych tam nastoupila, že jsem dostala kopačky a brečela tam slzy jak hrachy. To jako není nutný, jo, ale když třeba mě něco jako fakt dojalo, nebo jsem prostě zažila něco silného, že jsem byla fakt smutná nebo naštvaná, tak jsem si říkala, ale taky to k tomu patří. Já jsem začala právě takovým jako napůl humorem, protože to mi je víc vlastní. A to bylo, když jsem měla fakt jako extrémně silný PMS. A já moc na PMS jako netrpím, jo. Prostě občas mám třeba blbou náladu, nebo jsem taková přecitlivěla, ale prostě něco bylo, jaký konstelace hvězd, co bylo ve hvězdách. A já měla fakt, ale fakt hrozný PMS a pořád jsem bulela. A já jsem se vlastně jako sama sobě musela smát jako za tu situaci. A tenkrát si právě pamatuju, že jsem teda jako nahrála video, ale fakt bylo tam taky 4 slajdy, kde jsem jenom nazdílela něco ve smyslu, že jak mi se vyvalily ty slzy. Já jsem se jako smála a brečela zároveň. A říkala jsem tam, že mi nějaká slečna jako ze sledujících doporučila, ať si na to PMS přečtu, že mi doporučuje knihu Cyklická žena. Ale že já nechci číst a teď jsem tam takhle jako úplně absurdní jako video. Ale vlastně mně to přišlo jako, že to je vlastně vtipný, ale zároveň i projeví, že něco se děje. A ty lidi si to do dneška pamatujou prostě a fakt mi píšou, buď, že to bylo jako výborný, že opravdu jako super, anebo přesně ta druhá jako skupina, že jsem prostě jako hysterka, že mám problém a že si mám teda jako jít léčit a tak, jo. Ale tak to se třeba něco to úplně nepochopili nebo možná si to nějak jinak přebrali. No ale vlastně takhle jsem si to začala naťukávat a když jsem potom jako viděla, že vlastně ta zpětná vazba se mnou nic moc nedělá, že i vlastně ta negativní zpětná vazba se mnou až tolik nedělá, tak jsem si pak říkala jako tak proč ne. Ale není to o tom, že bych tam vyloženě jako sdílala pokaždý, když se mi chce brečet, nebo je to takový, že jsem tam to tam nazdílím, ale není to jako úplně primární jako ten obsah. Ale je to zase ta inspirace vlastně pro ostatní. Jo, tak asi jako já na to tak nekoukám asi z toho druhého úhlu, jako úplně nepromýšlím, jak to říct, co si z toho ten člověk odnese, protože jakoby moje zodpovědnost, když už teď komím, kolik tam je prostě lidí, kolik tam je sledujících, tak já to beru jako zodpovědně a vím, že to, co tam nazdílím, tak se vždycky snažím to nazdílet tak, aby to bylo jasný a pochopitelný. A pokud se někdo inspiruje, super. Pokud to někoho naštve, víš to, to já už nemůžu prostě ovlivnit po každý. Jako to prostě bych nemohla jako říkat nikdy nic. Vždycky, jak jsem říkala, všechno je napadnutelné, na všechno se můžeš podívat z jiného úhlu pohledu a to prostě už jakoby není bohužel v mých silách, aby se třeba mě, jakože vždycky se stane, ať nazdílím cokoliv, že mi někdo třeba řekne, měla by se nad tím zamyslet, že tohle by se mohlo někoho dotknout. Já nad tím přemýšlím neustále, když něco sdílím, ale jakoby já nejsem zodpovědná za to, že se to někoho dotkne, protože má zase nějakou svou zkušenost. To prostě není možné. Mm-hmm. No. To bych možná chtěla zmínit i pro ostatní a i možná pro tebe, Kristýno, takový jako k zamyšlení, že vlastně ty to děláš dobře a jak mluvíš o té druhé skupině, která vlastně ti třeba napíše, hele, a není to už moc, to se může někoho dotknout, tak ono to není špatně, když se někoho dotkneme, protože ta druhá strana si buď to sama nechce dovolit a vidí vlastně v tom třeba ten projev té slabosti, který ty jsi cítila dřív a ten člověk, který ti to píše, tak sám to vlastně má za projev slabosti, sám to v sobě drží, sám je třeba v tom svém životě nešťastný. A dotknout se někoho znamená pomoct mu povyrůst, takže já bych v tom ani neviděla to špatný. A zase, dotknout se nás může jenom to říká doktor Vojáček, to, co v sobě nemáme zpracovaný. Jasně. Takže jo, jakoby je pravda, že tam nejdu nikdy jako za účelem někoho urazit, nebo něco, jako víš, vyloženě říct o někom něco třeba ošklivýho, že to je třeba já o něčem mluvím, v nějaký neutrální rovině a někdo to vytáhne, že to by se někoho mohlo dotknout. Ale jako já jsem si téměř jistá, že to ani často není o tom, že někoho by se to mohlo dotknout, ale mě to tady trošku brnká a tak to radši jako zaobalím, že někoho by se to mohlo dotknout. Jo, že to je jako jo, no, asi to, takhle jsem na tím taky nikdy nepřemýšlela, takže děkuju, ale určitě, jo, mě se taky kolikrát dotkne spoustu věcí, co někdo napíše, tak to ale prostě v životě chodí, tak všichni si máme co řešit. Cinkáme si na ty struny. Cinkáme si na ty struny a je to jako, a je to v pořádku. Je to v pořádku, určitě, jo, jo. Někdy si někdo řekl, že vlastně člověk, který se mě dotkne, takže mě to jako bolí a jsem třeba naštvaná anebo smutná, takže vlastně si ho mám představit jako takovou duši, když se dostaneme trošku třeba do nějaký spirituality nebo jakkoliv si to nazvete,
tak si ho mám představit jako duši, která mě chce pomoct. Že mě má tak ráda, že se mě dotkla natolik na těch citlivých místech, že vlastně já díky tomu o tom přemýšlím, někdy třeba nespím, někdy z toho pláču, někdy jsem naštvaná, ale vlastně tam někde uvnitř sama děkuju tomu člověku za to, že to udělal, protože díky tomu si to v sobě můžu zpracovat. Nevím, kdo mi to řekl, nebo nevím, kde jsem to četla nebo slyšela, ale tohle vždycky si řeknu a to mě tak jako uklidní, například. Aby z toho pak člověk nebyl. Jo, asi je třeba příliš to i rozlišovat, že jo, že prostě je něco jiného, když se ti někdo třeba nevědomě nějak dotkne, dotkne se ti něco, co on řekne, nevědomky, a když někdo přijde a cíleně na tebe útočí, tak tebe se to logicky dotkne. Já furt mám tady v hlavě někde Jardu Duška, který má to svý 4 dohody. Jakoby tady s náma byl. Mě se to úplně. Jo, ale že samozřejmě nejde vždycky si nic jakoby nebrat osobně. Jo, že prostě někdy se tě to hol dotkne a je rozdíl mezi tím, když to je třeba jako nevědomky a fakt ti to takhle přesně pomůže třeba vyrůst, anebo když ti někdo cíleně ubližuje, tak tam potom. Ale to já nedělám, takže jsem tady v tom jako v pohodě. Ty jsi inspirace, ty neubližuješ. To můžu říct jako ten člověk, který tě sleduje. No, ale jako, víš co, taky umím být jako ošklivá. Víš, ale, nebo ošklivá, asi ne zlá, ale jako uvědomuji si, že. Vystrčit drápek. No, já nevím, jestli drápek. Jako uvědomuji si, že jedna z mých součástí je, že když cítím, že mi se někdo snaží mě ublížit nebo někomu nespravedlivě, takže umím být takový ten můj způsob, jak se tomu bránit, je arogance. A umím být jako fakt arrogantní a vím to o sobě, ale fakt s tím jako pracuju, že to tam jako není to jako přirozeně, že by to šlo ze mě úplně jako jsem taková, jsem prostě arrogantní, ale je to o tom, že když někdo už jako překračuje nějaký hranice slušnosti nebo respektu, nebo třeba je zlej na ty ostatní sledující, jo, dělá tam prostě třeba bordel, ale nejenom online, jako i v reálu, tak já potom mám takovou tendenci se jako tak jako tomu postavit a snažím se toho člověka trošku jako zase jako poslat zpátky. A někdy to prostě vypadá jako arogance a asi to i je arogance v tu chvíli. Zatím s tím asi nemám tolik pracovat, abych byla přesně jako, že to po mně takhle si jde jak po teflonu, víš, že prostě potřebuji si nějak nastavit ty hranice a zatím nevím, jak jinak úplně. Že když jako to řeknu třeba jako, když narazil na hranice, tak i tak to pořád řeknu arogantně. Ale vlastně jednou mi na to jedna slečna řekla hezkou věc a to je, ať se za to jako úplně nebičuju, protože já jsem pak vždycky byla taková. Já zase přesně jsem jako arrogantní, já nechci být jako zlá, prostě taková nejsem, že jo. A ona mi pak řekla, podívej, je to jenom prostě zase další projev nějaký sebelásky, sice jakoby vypadá to jako negativní věc, ale ty si tím prostě přesně bráníš své hranice a to je obrovsky důležitý pro tu sebelásku, takže od té doby jsem s tím víc v pohodě, si říkám. Nepoužívám to, jako nerozsevám to tady takhle, ale když je to potřeba, tak si ty hranice snažím jako udržet nebo nepustit ty lidi za ten limit. Ty jsi to řekla i moc hezky, protože ta arogance může být pro tebe signál toho, hele, on to překročil tu hranici, nebo ona, a pro toho druhého zase signál k tomu, hele, něco se tady děje, není to v pořádku. A teď mě napadá otázka s nastavováním hranic. Bylo to pro tebe vždycky, jaký to pro tebe bylo, nastavovat si vůbec hranice v životě? Učíme se to od malička? Kdy to začalo? To je otázka. Kdy začalo to, že jsi nastavovala hranice? No já mám pocit, že já jsem hranice dřív neměla žádný. A potom, když jsem se právě dostala do toho svého největší osobní krize, kdy se to všechno sesypalo, tak jsem najednou z toho, že nemám hranice, udělala takovýhle obrovský krok a řekla, a tak tady začíná. A pak jsem ještě víc posunula, jakože jsem si je nezačala ani jakoby budovat postupně, prostě jsem řekla tak a dost, tohle už nikdy nikomu nedovolím, aby se takhle ke mně choval, tady je moje hranice od teď a tu nikdo nepřekročíte. Jo, že asi jakoby u mě si myslím, že jsem si došla na nějaký takový to pomyslný dno, kde jsem se fakt jako psychicky, fyzicky takhle jako zbořila. Ale to bylo prostě tím, že jasně, tak žila jsem v Austrálii, dala jsem 3 roky ve vztahu s člověkem, který se ke mně choval prostě. To mě napadá, jako ty jsi potom natočila podcast, toxický vztahy. No a to je třeba ten příklad, já jsem neměla ty hranice, on se ke mně choval fakt hrozně. A já jsem si všechno nechala líbit, protože jsem pořád měla pocit, že si nic lepšího nezasloužím a že můžu být vlastně vůbec ráda, že se mnou někdo je, ale to je všechno jenom tady, jo. A prostě tam potom už přetekl pohár, no. Já jsem jako by vlastně neměla moc na výběr, pro mě to bylo jako, buď si teď okamžitě jako sebereš a nastavíš si ty hranice, anebo tady asi jako, nevím, co se s tebou stane, prostě tě takhle odvezou ve svěrací kazajce, se zblázníš. No.
Takže je potřeba si nastavovat hranice. Je to hrozně důležitý, mm-hmm. hrozně důležitý. Mimochodem zase informace pro vás všechny a možná i třeba nová pro tebe, Kristý. Schválně řekni, jestli je to nový nebo jestli to znáš. Naše tělo někdy si tu hranici právě nastavuje tím emočním tukem. Mm-hmm. Pokud člověk neumí projevit ne a dost, tohle to už je za hranicí, tak to tělo automaticky se zvětší, aby vlastně tu hranici vytvořilo. Mm-hmm. Jo, slyšel jsi to někdy? Mm-hmm. Jo. Že to vlastně není ta hranice, kterou ty si nastavíš tu jako abstraktní, jako, ale je to vyloženě o tom, že to tělo se jakoby nějak se bráníš a je to úplně podvědomí, takže potom se to tělo víc obaluje tím tukem, musí tě ochránit, musí tě zahřát, vlastně to taková je ta přirozená jako fyziologická reakce toho těla. Mm-hmm. Super. Kristý, my jsme spolu prošli projevit samu sebe, nebát se, smutek, nastavení hranic, tak trošku mi k tomu teďko jde ten vztek. Co ty a vztek? Já jsem strašně vztekla. Jsi vzteklón? No, já jsem, že jako potlačený vzteklón. Já si pamatuju, že jsem měla velmi vzteklé období, když jsem byla dítě. Myslím, že to bylo takových 6 až 8 let odhadem, jestli si to dobře pamatuju. A pak to najednou jako zmizlo. A to třeba mě právě pomohly ty terapie tady na to, že tam jsem to vyprávěla. A on se mě ptá, ten pan terapeut, no a od té doby už jste jako hodná holka. A já, no. A on, no a kdy jste přestala být znova ta hodná holka? A já, no já jsem hodná doteď. Úplně víš, jako fakt, jak to malý dítě. A on mi tak jenom koukal a říká, jo, že vlastně mi dal dost jasně najevo, že zase znova ten vztek je další emoce, která jako se musí nějak dostat ven. Jenomže já už jsem jí ten vztek jsem potlačovala tak dlouho, že jsem se dostala do bodu, kdy se jako bojím jí projevit, protože mám pocit, že už ji jako nemůžu kontrolovat, že už to je moc. Takže se to snažím upouštět po troškách. A jako příklad může být třeba, že jsem byla na nějakých seminářích, kde jsme dělali dynamickou meditaci, takže vyloženě jako by pracuješ s tělem, nejdřív jako hodně dejcháš, pak křičíš, pak tancuješ a vyloženě jenom pracuješ s tím tělem, abys to za sebe dostala, protože já už nejsem to jako pustit prostě vědomě. Pro mě už je to tam někde tak usazený, že to prostě jakoby neumím a nebo se to blokuju, že se bojím, že bych, nevím, někde někoho uškrtila třeba, fakt nevím. No a takže jsme třeba dělali takovýhle cvičení a to bylo jako drsný teda, no, protože tam vyloženě bylo cítit, jak je to usazený někde tak hluboko, že já třeba úplně na začátku jsem říkala té paní lektorce, ne, já nepotřebuju křičet. Já se vůbec nezlobím, tady všichni křičí, vy jste úplně všichni jak blázni. Já si přijdu jak psychiatrický léčebně, já tady vůbec nechci bejt, já vůbec nepotřebuji křičet, já jsem úplně v pohodě. A ona na mě tak koukala, ano, ty to potřebuješ nejvíc, milá zlata. A pak mi říká, tak to prostě zkus, jako co tak si zakřičíš, když jsi naposledy zakřičela. Už říká, tak jo, tak já to zkusím. No to bylo hrozný. Nezastavitelné. To bylo, já jsem 15 minut v kuse řvala, prostě to byl zvuk jak nějaký starý chlap, úplně nejvíc vzteklý v hospodě. Tekly mi slzy, celá jsem se klepala, bylo mi na zvracení, jak to šlo fakt všechno ven. Mm-hmm. Já jsem byla sama až jako v šoku, co všechno se tam jako drží. A to jenom jako probouralo takovou tu, nebo naťuklo tu přehradu pomyslnou, jo. Ale mě samotnou to vlastně vyděsilo, co všechno tam je nashromážděný. Takže já s tím vztekem jako se snažím pracovat, ale jako přiznám se, že to asi úplně nemám zpracovaný a bojím se to jako dát ven, bojím se s tím pracovat, že se bojím, co tam jako všechno je, no. Ale vím, že je to důležitý. Že je to takový ten schovaný čertík v té krabičce, který vyletí a nevíš, jak je velký, jak je zlej. Jo, protože si pamatuju, že jaký jsem měla záchvaty, když jsem byla jako malá. Že třeba, ale vlastně už jako od miminka, si pamatuju, že mi vlastně doma říkali, že už jako úplně miminko jsem se vztekala tak strašně moc, že jsem jako přestávala dejchat. Mm. A že jsem jako zmodrala a že oni mě museli nějak jako si to pamatuju dobře, nějak otáčet nebo nějaký studený vody nebo něco prostě, abych se jako nadechla, abych se jako lekla. A vlastně potom si pamatuju už, když jsem byla třeba v té první třídě, že jsem měla fakt jako takový jako agresivní záchvaty vzteku. To bych vůbec neměla říkat tady asi. Ale měla jsem takovýhle agresivní záchvaty vzteku, že já jsem byla furt jako v klidu, vždycky jsem někomu řekla nech mě bejt. A když mě nenechal po třetí bejt, tak já jsem se zvedla a přetáhla jsem o něj prostě židli a bylo mi 7. No a to prostě nebylo úplně dobrý, že jsem byla takovej ten malej jako nasránek čertíček, který prostě mě moc jako nezlob. No ale teď už to takhle jako nemám, ale otázka je jako nemám to tak, anebo to jenom mám potlačený. Pořád tam mám na čem pracovat. Já si myslím, že když jednou dvakrát řekneš nech to bejt, nebo nech mě bejt, a ten člověk neuposlechne, tak já bych možná to už lízala taky. No.
Tak to bylo asi přehnaný, no, ale... Je to o emocích, je to o projevech a tohle to se někdy děje lidem, kteří opravdu mají hodně, hodně někdy od malička věci, které třeba nespracovali, anebo si to ještě neseme právě od našich dalších předků, mm-hmm. kteří třeba sami to neuměli projevit, anebo se tam stalo něco hodně těžkého, co se uzavřelo a vlastně to miminko to dědí a filtruje to. Mm-hmm. Takhle bych to třeba vnímala já. Mm-hmm. Jo, jo, tak jako dávalo by to smysl. Jak jsi říkala o tom steku, tak mě se najednou začaly vybavovat, jestli znáte film, znáš film Pompeje? Jak vlastně tam je ta sopka, ona buchne a celý to italský město Pompeje vyhladí. To jsem já, Pompeje. Tak to jsem si úplně začala představovat, jak jsi tady mluvila o tom steku. Tak někdy tak vlastně můžeme i jednat. Ne, no, ale jako... Jo, tak mám třeba takovou vtipnou historku. Byla jsem asi právě ve druhý třídě a my jsme dělali nějaké cvičení s dětma, kde jsme si každý vzali papír, tam jsme napsali svoje jméno a teď tam byly jakoby seznam všech různých jako vlastností. Ten papír potom koloval po třídě, po všech spolužácích, až se dostal jako k tobě a každý ten spolužák udělal čárku k jedný té vlastnosti, která tě jako definuje, která si myslí, že prostě tvoje ta nejhlavnější, jsi přátelský nebo nějaký, nevím. No a samozřejmě, když se mi vrátil ten papírek, tak já měla takhle nejvíc těch čárek u toho, že jsem agresivní. A já jsem byla, no ale víš, co na tom bylo nejhorší, že aniž bych přemýšlela, tak jsem si stoupla a na celou třídu jsem začala řvát. Jestli si jako všichni myslí, že jsem agresivní a byla jsem úplně vsteky bez sebe. Mm-hmm. No a když jsem to pak vyprávila doma mamce, tak já jsem byla naštvaná. Mm-hmm. Jak si můžou lidi myslet, že jsem agresivní? A mamka se pak připomíná mi to do dneška, že prostě se tomu smála, že říkala, no, ty jakože oni ti říkají, že jsi agresivní a ty na to zareaguješ. Ne třeba, že se rozbrečíš, ale ty na všechny začneš řvát, jo, tak... No, takže asi jako jo, no, asi to tam někde je. Ale zase si myslím, že ty s tím umíš pracovat natolik, že si řekneš, ano, já to vím, je to třeba nějaká moje součást, ale já s tím pracuju. No to jo, to jako přiznám to, no, že s tím mám asi problém trochu. Ale jako, víš, jako nestane se mi, že bych teď šla a něco tady jako rozkopala nebo na někoho seřvala zprostě. Já to nedělám, ale jenom to cítím v sobě, cítím tu energii, že to tam jako furt jako pracuje, ale nepustím to ven. Je, Kristý, a ty jsi mi teď úplně krásně zase nahrála. Ty jsi prostě inspirativní, úžasná. Napadlo mě, protože když máme v sobě tu energii, která vzniká z toho vzteku, a většinou je to z toho vzteku, protože najednou a potřebujeme to někam poslat. Kam to teda posíláš v oblasti kreativity? Protože to je ideální oblast, kam bychom to měli směřovat. Nebo ještě jako cvičení, cokoliv, co vlastně... Kam to ventiluješ? No nikam. Právě, že to jako zase pošlu zpátky. Potlačuješ to pořád? No, a pak se to různě projevuje, že jo? Tak někdy je to, já nevím, někdy jsou to, je to třeba nějaká vyrážka, někdy je to akné, někdy je to, že mi prostě jako, že mám pocit, že mám třeba teplotu, protože to je taková horká. Jo, jo, jo. Mně je furt třeba vedro, já se furt potím, mě je furt jako horko, jsem taková, že... Nemáš italský předky, protože to je jako horká krev. No, nemám. No, ale víš, že prostě asi někde se to jako usazuje, no, a není to jako dobrý. Není to dobrý. Mně třeba napadlo, že ty jsi autorka knihy Bez filtru, jestli i to nebyla součást vlastně vypsat se z něčeho a poslat tam i tu energii, ne toho steku, ale prostě tu energii, která je třeba... napumpovaná někde uvnitř těla. To jako, mě napadlo. Jako jo, jako určitě někdy to třeba dám do té kreativity, někdy to dám do toho sportu. Teď ale... jsi běhala, koukám, že běháš. No, jo. To je dobrý. ale myslím si, že většinou to spíš potlačím. No, že se jako bojím, že bych to mířila. Nebo třeba víš, když se dostanu do konfliktu, nedávno se mi to třeba stalo, dostanu se do konfliktu a já si musím dát jako fakt jako čas, abych se z toho vydejchala nějak, protože vím, že kdybych okamžitě začala reagovat, tak ten člověk slízne i všechno, co mu ani nepatří a že to by nebylo jako fér, takže já jsem se na to dala teď asi 5 dní, já jsem nebyla schopná odpovědět 5 dní, ale potom, když už jsem byla jako uklidněná, tak jsem věděla, že přijdu jenom s tím, co patří té osobě, zlobím se na tebe, protože tohle. Jo, ale neumím to tam pouštět prostě rovnou. Naučila jsem se dát si jako čas, abych nejednala v těch úplně největších emocích asi. Tak nevím, jestli to je vyloženě potlačování, nebo že se s tím takhle snažím pracovat. Já to asi nedokážu pak. Možná bych řekla oboje, od každého trošku. Určitě s tím pracuješ. To jo. Neskoušela jsi někdy box? Já jsem zkoušela fit thai box kdysi a na crossfit jsem chodila.
Ale já teda, co mě jako vždycky napadne, to je jako zajímavý, když mám teda třeba vztek, tak mě napadne, já bych se moc chtěla naučit hrát na bicí. Já se tam ale pořád vidím, jak tam mlátím do všech těch. A vždycky, když vidím nějaký video někoho, kdo takhle jako hraje, tak mě to úplně jako nabíjí takovým tím, to taky potřebuji dělat. A já jsem se i jako hlásila na nějakou školu a měl nějak plno a potom už trvalo moc dlouho a já jsem za to zase vykašlala, ale jako asi myslím, že ty bicí by mi mohly dost pomoct, že bych mohla být docela úspěšná jako solistka na bicí. Ty jsi takový kreativec, já si tě tam dokážu představit. Jo, viď, já sebe taky docela tím hlava, nehlava. A teď jsem právě viděla nějaký holčičky, taková krásná černoška. A teď ona hrála a měla u toho takový ten výraz vyloženě. A ještě si u toho občas zařvala, to bylo výborný, já to video ti pak ukážu. Úplně výborný, jak ona prostě jede a vždycky, když tam byl nějaký refrén, tak ona... Já jsem se úplně viděla. To by bylo perfektní. Ale třeba mi za půl roku povíš, tak mám ty bicí. No, ti zahraju. Na to se moc těším. To mám ráda. Jo. Takovou tu spontánní hudbu, která jde z toho člověka. Nejenom to noty a tohle, ale to, co jde z tebe. Jo. Takže budu se na to těšit. Jo. Dobře. Na webu emočnituk.cz jsou mimo jiné ke stažení e-booky na tohle téma. Kristý, my když jsme se dneska potkali na parkovišti, já jsem tě byla vlastně vyzvednout, tak se tě ptám, jak se máš? A tvoje odpověď byla taková vtipná. Říkáš, no hele, rychle a zběsile. Co si pod tím mám představit? No, já většinou jsem rychlá, ale teď mám ještě jako to zběsilý období. Rychlý a zběsilý, protože jsem si toho nadala až jako moc a teď jsem ve fázi, kdy mi přišly knížky, které jsem udělala jako předprodej, takže furt podepisuju, balím, expeduju, do toho mám ještě spoustu jako svý jako práce kolem a ještě cestuju, já nevím, od jakého pardubického kraje přes Kolín až do Prahy a do Brna a furt někde jako jezdím, takže to mám jako hodně, no. Takže ta definice rychle a zběsile, že jsem to jako přehnala, že jsem si toho naložila až moc. Mm-hmm. Stává se ti to často? Jo, no, nebudu lhát, učím se říkat ne. No, je to... Já prostě jsem člověk, který má jako hodně energie a všechno mě baví. Já chci všechno jako znát, všechno vidět, všechno zkusit a každýho potkat a to. No, ale potom jsem úplně vyčerpaná, takže někdy prostě to dopadne takhle, že chci všechno, všechno a potom jsem jako takhle jako unavená. Mm-hmm. Ale přitom to tak asi nevypadá, protože furt jako jedu a potom jenom padnu takhle doma, víš co? A, To mi trošku připomíná to, co si teďko barvitě vlastně vysvětlila, ten film Jíst, meditovat, milovat, kdy vlastně ta Julia Roberts žije tím životem fakt barvitě, vášnivě, poznává všechny ty spektra. Tak já si myslím, že ty takhle žiješ, ale je jasný, že to někdy vyčerpá. Ale ona byla na dovolený. Ona cestovala, ona si to užívala, ona si sedla k těm těstovinám, u mě je to jako, jo, jedu přednost, víš. Takže, no. Prostě rychle a zběsile. Trochu, jo. Doslova. Je to blbý, ale no, ale jo. Kristý, mě teďko napadá jedna otázka, kterou mi položila jedna paní žena, slečna, na Instagramu, když jsem dávala otázky, co by je zajímalo. A ona mi doslova napsala. Tak si říkám, že to řeknu tobě, jestli nám něco k tomu povíš. Jdu. Takže ta otázka zněla. Jak nebýt žena s koulema? Jak si dovolit a připustit lidi k tělu? A to mám odpovídat. Co si třeba ty konkrétně pod tím představuješ? Co bysme tý paní slečně... Jako ženu s koulema? To je jako... Já, dobře, tak pomyslně. Já si to přeberu tak, že se staví velmi do mužské energie, do mužské role. Tak otázka byla, jak tedy nebýt ženou v mužské energii, jo? Tak bychom to asi to přeložili. Asi jako přeložila. Mm-hmm. No, jako já úplně asi nejsem člověk, který by v tom měl zrovna dvakrát radit, protože i já sama. Ale máš osobní zkušenosti, takže možná... No, jako jo, já jsem, to bylo taky spojené s tím, co jsem říkala předtím, být v té mužské energii, to všechno zvládnu sama, nikoho nepotřebuju a tak. Tak to je hodně mužská energie. No a... jak to jako změnit, tak tam asi, že já jsem teď právě nedávno, vlastně poslední epizoda, teď aktuálně, že tohle natáčíme, tak poslední epizoda mýho podcastu, je to číslo 32, tak je právě na tato téma, ženská a mužská energie a ty principy, jak to uplatnit v životě, hodně tam právě čerpám ze svých zkušenosti a asi jako za mě nejjednodušší je
nejdřív se zeptat jako sám sebe, jestli ti to vlastně jako vyhovuje, protože jsou ženy, kterým to vyhovuje, je to pro ně jako fakt v pohodě a přirozený by tady v tom mužským principu. Ale některý si jenom myslí, že jim to vyhovuje, jsou tak naučení, je to zvyk a jenom prostě furt jdou na výsledek a na výkon a na cíl a jsou hodně jako analytický a furt jenom počítají, je to i s tím jídlem. Měření, vážení, počítání, furt dokola, místo toho, aby to bylo jakoby zpomal trochu, užij si tu cestu, jak se cítíš, intuice, taková ta jemná jako péče a tak, tak tady ty principy já tam třeba jako vysvětluju. No a ve chvíli, kdy třeba ta žena zjistí, že jí to opravdu jako nevyhovuje, že to dělá, ale ve finále je vyčerpaná, tak se jakoby zkusit zastavit, zpomalit a já vždycky říkám jako nevnímat to tělo. A lidi vždycky, jo, a jak to jako udělám, když prostě už to tělo je tak zrychlený nebo zblbnutý a tak, tak za mě prostě pomáhá opravdu jako nějaký klidný pohyb, prostě ať už je to procházka v přírodě bez nějakého mobilu, yoga, meditace, třeba si jenom položit ruku jako na srdce a dýchat zhluboka a prostě jenom jako se jako dostat z hlavy do těla. To je jakoby to důležitý, že ta mužská energie, ten mužský princip je hodně ten analytický, je ten v té hlavě, je to racionální hodně a ta ženská je zase ty pocity, emoce a v tom srdci a intuice, takže tady to mi pomáhá třeba se jako dostat do toho těla, jak se dneska máš, jako. No, takže takový můj soukromý tip. Takže to bychom jí možná doporučili, dělat nějaké věci, které přirozeně zpomalí, možná do té lehké pasivity, což je přirozená ženská energie. Je to i vlastně o tom přijímání, to je třeba pro ženy dost často těžké jako si uvědomit, že mají pořád pocit, že oni jenom dávají. Všechno, jak furt jenom dávám, furt dávám svůj čas, svoji energii, jo, furt všechno dělám sama a nikdo mi nepomůže a tak, ale když si jako třeba pomoc nenechá, tak je to pak jako těžký i pro tu mužskou stranu, protože on třeba se zeptá, jestli nechceš pomoct a když ty rovnou řekneš nechci, tak on tě nechá být tady si koukat na televizi, no a potom samozřejmě to dopadá, takže za pár let prostě sedí a kouká na televizi a ty děláš všechno sama, jsi naštvaná. Takže asi tohle, no, asi se prostě naučit nechat si jako pomoct. Já třeba jsem to říkala i v tom podcastu, že můžeme začít něčím tak jednoduchým, jako je přijmout kompliment. Že když někdo přijde a řekne, dneska ti to sluší, tak místo toho, no to určitě, podívej se, jaký mám vlasy, nebo jak jsem dneska tady, jsem tlustá a to, tak jenom prostě říct děkuji. Jenom to přijmout. A už jsi v takovým tom jako... Už jsi vlastně mnohem víc v ženským principu, ženský energii. Já si schválně dávám pozornost, abych neříkala, že jsi jako víc žena nebo míň muž nebo tak, protože je důležitý si uvědomit, že ať už ženskou nebo mužskou energii, všichni na světě máme oboje. Je to jenom v různém jako poměru a každému i vyhovuje něco jiného, takže spíš si najít to, v čem se jako cítím dobře. Že některé ženy se opravdu cítí dobře v tom být úplně v té nejvíc ženské energii a opravdu jenom si tak jako být a být jako ta kreativní a v té flow a tak, ale některé ženy jsou opravdu logický a tak jim to vyhovuje a jedou na ty čísla a matika a tohle a tak jim to funguje, protože je to pro ně přirozený. Tam je otázka, jestli to vyhovuje tobě, přímo tobě jako jedný osobě tady. Takže tím bych začala. A když nevyhovuje, tak zpomalit anebo poslechnout podcast, pochopit vlastně ten princip. Na to je určitě jako mnoho zdrojů informací. Já teda nejvíc čerpám ze zahraničních, jako když cokoliv chci, tak i knihy a tady ty věci, tak čerpám ze zahraničních, takže je pro mě jako občas těžký něco doporučit, protože ne každý třeba tu angličtinu úplně ovládá. Ale vím, že se tomu věnuje Tereza Kramerová, tady tomu jako tomu ženství a tomu principu a tak, tak třeba zkusit načerpat něco od ní. Super doporučení. Teresku mám ráda, taky sleduju. No, taky. Super. Takže děkujeme. Doufám, že jsme... A ještě tam byla ta druhá otázka, jak si dovolit připustit lidi k tělu. Ano, ano. To nevím. Záleží, jaký lidi, jak to bylo vlastně myšleno. Protože zase, jestli jsou nějaký lidi, který mi přirozeně... Takhle, už to cítím, to, co tím bylo myšleno. Myslím si, že je to žena, která touží potom třeba mít vedle sebe nějakého muže, nevím, jestli má nebo nemá, anebo si touží po nějakém třeba kamarádství a vlastně se bojí si ty lidi celkově připustit k tělu. Co bys mi na to řekli? To bych chtělo asi jako vyloženě
víš, osobní jako konverzaci a doptat se jako do hloubky, co se tam děje, tak možná třeba nějaký terapie, aby se dostala někde jako hlouběji k nějaký třeba zkušenosti, k nějakému traumatu, k nějakému zranění, něco, co tam vlastně jako způsobilo to, že jsem si postavila teď tu bariéru a nechci tam někoho pustit a to jako zahojit. To je takový, co mě jako napadá. Ty terapie mám ráda, fakt je to fajn. No. Já s tím naprosto souhlasím. Něco by tam napadlo, kdyby třeba přišla za mnou a mluvili bychom o tom, tak chtěla bych vědět konkrétně, co to je. A přesně jak jsi řekla, je to obrana. Vlastně ona má něco v sobě, co je příčina toho, proč ona si dneska nechce ty lidi pustit k tělu, což je důsledek, a ona se nějakým způsobem brání. Takže otázka je proč a před čím. To může být spoustu důvodů, že jo? Možná ti někdo fakt hodně ublížil, takže abys necítila tu bolest, tak radši nechci cítit nic, takže to zavřu. Nebo je to o tom, že ti třeba doma někdo říkal nějaký rodič, prarodič měl takový ten postoj, nikomu nevěř, takže ty prostě samozřejmě logicky každýho teda jako odsuneš pryč. Tam těch důvodů může být fakt hodně, takže asi jako individuální práce mravenčí a hledání toho, co to způsobilo. No. Co přesně je zatím schovaný. Hmm. Super, děkuju za odpověď. Kristý, my jsme dneska hodně prodiskutovali emoce. My jsme prodiskutovali vlastně i konkrétní příklady s tím, jak pracovat vlastně s těma emocema, které jsou třeba potlačený, aby potlačený nebyly, aby vlastně vyšly z toho tělíčka ven. Mně se líbí, jak jsi zmiňovala tu dynamickou meditaci, nebo biodynamickou. No, dynamickou, ale to je jako dobrý dělat s někým, kdo tomu rozumí, protože někdy ty projevy jsou opravdu tak silný, že já jsem byla ve skupině lidí a některý lidi opravdu třeba jako zvraceli, bylo jim fakt špatně, prostě pak jsi úplně vyčerpaná. Je určitě lepší tam mít někoho, kdo ví, jak se případně jako zachovat, protože to není jenom o tom, že si doma zařveš do polštáře, je to fakt intenzivní. Jo. Takže ať to někdo jako z toho vygooglí a zkusí si to doma, jako úplně bych to asi nedoporučovala, je fakt dobrý mít u toho profíka, který s tím má zkušenosti. Já třeba konkrétně taky jsem byla na takovýhlech, ono se to někdy třeba jmenuje ženský kruhy nebo nějaký prostě dynamický meditace a různě. Já tady vím, že v Praze funguje Jana Zitová, u ní jsem byla konkrétně a s kolegyní Haničkou Adamíkovou, tam vlastně jsme taky měli u ní takovej kurz a můžu říct, že sdílím s tebou vlastně stejný pocity, že až sama jsem šokovala sebe, co vlastně ve mně je. Takže jestli člověk chce, tak ať hledá, protože si myslím, že tohle je jedna z těch cest. Těch cest je spousta, ale třeba tohle to někomu může zarezonovat a pokud vás to zajímá, tak hledejte, protože si myslím, že to může být ta jedna cest ven z toho. Já za sebe ještě můžu teda jenom doporučit Kláru Moravusovou. To je vlastně jedna z lektorek na tom, kde jsem byla já. A ta dělá i takovýhle semináře, teď to teda není možný, ale i dělá, když až to bude možný, bude zase doufám dělat několika denní i takhle semináře a ta je teda výborná. Super. Je ještě někdo, kdo tě takhle inspiruje na tady té cestě? Jako těch lidí je určitě víc, ale nemám úplně třeba až tak osobní zkušenost, že bych jakože třeba je sleduju online, ale nemám tu osobní zkušenost. Takže na tady to jsem hodně opatrná, že vždycky jenom jako doporučuji ty, se kterými takhle osobně třeba, jo, že třeba řeknu, jo, tak byla jsem na koučinku u Martiny, ale protože to jako řeknu to, až když už vím, že jsem s tebou jako pracovala, to jsem jsem třeba měla s Radkem, ano, to je můj trenér, ale já ho doporučím až za půl roku, až budu vědět, jestli jsem v tom opravdu spokojená, a ne, že půjdu jednou, dvakrát a hned. Všichni jděte k němu, jo? Že fakt tady v tom si chci být jistá, takže třeba s tou Klárkou tam jako jsem si jistá a kdybych měla nějaký další tipy, tak teď nic úplně mě napadá. Tak budu sdílet na Instagramu. Super, děkujeme. Kristý, já vím, že vlastně ty si teďko udělala svůj, řekněme, je to projekt Magic Academy? Já tomu úplně neříkám projekt, no. Takovou spíš komunitu. Jako komunita. Možná tohle to bude jedna z mých posledních otázek. Povíš nám něco o tom, kdo třeba to ještě nevíme, nebo... No, tak já jsem se rozhodla vlastně ukončit ten projekt z normální holky po 4 letech, protože už jsem jako cítila, že si to začalo žít dost svým životem, že už prostě nebylo v mých silách neustále to jako živit. Bylo to prostě pro mě už jako až moc náročné, už mi to víc bralo, než dávalo. Už jsem jako cítila, že všechno, co jsem řekla, co jsem chtěla říct, už jsem řekla a vlastně nějaký další jako snahy o toto udržovat by byla recyklace už jako starých, jako
to už to jsem stokrát řekla a tak, a vlastně jsem cítila, že už mě to jako vyčerpalo, takže jsem se rozhodla teda udělat poslední dotisk knížky a už to teda jako tam nechat pro ty, kdo by se třeba k tomu chtěli vrátit, ale tím, jak jsem dost kreativní člověk, tak jsem se z toho jako sama inspirovala z celé té cesty a přemýšlela jsem, co jako vytvořit a co já opravdu chci, co mě teda i nabíjí zpátky energii. No a zjistila jsem, že bych jako ráda vytvořila právě nějakou komunitu žen, který by se tady na ty témata, jako třeba ta zdravá sebedůvěra, anebo ta svoboda v tom jídle a všechny tyhle věci, který by se o tom chtěli pobavit, ale v nějakým opravdu jako řekněme komornějším kruhu. A pro mě je důležitý se s těma lidma i jako potkávat a třeba i vytvořit nějaký vztahy. Jo, a to prostě v tom kolosu, kdy máš na Instagramu 160 tisíc lidí, není možný. A to, co mi tam třeba na tom vadilo, bylo to, že právě občas jsem rozebírala opravdu jako intimní citlivý témata. A v tomhle prostředí prostě kdokoliv může přijít a vždycky si do každého kopnout. Mm-hmm. A mě to vadilo jak vůči mě, tak vůči i těm lidem, co tam přišli jako s čistým srdcem. A najednou tam přijde někdo, komu je to úplně jedno a něco tam jako vyplivne. A já jsem prostě cítila, že to není úplně bezpečný prostředí. Že jsem se rozhodla vytvořit něco takhle bokem, ještě jakoby úplně jako čistýho, s tím, že jsem... Taková moje jako vize je tam právě s těma ženama jít do té hloubky, do takové té, řekněme, jako duchovnější stránky nás, že to není jenom o tom právě jako výkonu a tady těch věcech, ale i o tom jako zkusit pochopit sama sebe, ten vztah k jídlu, vztah k tělu, jak si třeba zmiňovala ta manifestace, to nastavení té mysli, co si do života můžeš přitáhnout, čemu věříš, jak se ti to potom projektuje jako v realitě, ať už je to tvůj biznis, nebo tvoje vztahy, nebo to. Takže je to spíš taková jako pro mě takové bezpečnější prostředí, i když furt je to jako na sociální sítě, to soukromý profil, pouštím tam jenom ženy s reálnými profily, aby prostě věděli, že co tam jakoby je, tak to tam zůstane, pokud to někdo nezneužije, což prostě taky se může stát, ale snažím se to prostě jako směřovat tímhle směrem a do budoucna bych ráda třeba udělala i nějaký právě jako osobní setkávání, nějaký jako workshopy nebo něco takového, abych prostě i já viděla ty lidi naživo, aby to nebylo jenom, že oni mě tam vidí každý den na tom storíčku nebo někde, ale a já vůbec jsem jde na té druhé straně, tak aby to bylo i trochu jako vzájemný, tak to bych byla moc ráda, kdyby něco takového fungovalo. Já ti moc přeju, aby to fungovalo. Myslím si, že to i funguje. A jsem i ráda, že vlastně v Magic Academy jsem. A moc se mi to líbí, celý ten smysl, celá ta myšlenka. A moc ráda tě v tom budu podporovat, protože jak říkáš, vytvořit ten bezpečný prostor pro ženy, které se chtějí vlastně navzájem inspirovat a sdílet, je velmi důležitý. Děkuju. Kristi, chtěla bys si říct něco na závěr, něco doplnit, co tě napadlo během dnešního rozhovoru? Teď je pro tebe ta závěrečná... Cítím, že opadává ta moje, jak jsem sem přišla, jak velká voda, že už začínám být takový toho útlumu. Co bych asi chtěla doplnit jenom, já myslím, že jsme jako řekli všechno, nebo myslím si, že jsem odpověděla až moc možná na některé otázky. Krásně jsi odpověděla. Ale chtěla bych ti poděkovat za pozvání a taky ti říct, že my jsme spolu měli vlastně podcasty u mě a od té doby mi na tebe chodí pořád jako krásná zpětná vazba. A já bych ti chtěla říct, že to, co děláš, je opravdu skvělý a že jsem moc ráda, že jsem na tebe narazila. A ten způsob, jakým vlastně s tím pracuješ, je super. Už teď mám i tu osobní zkušenost s tebou, i když jenom tu jednu, ale bylo to. Víš, já už jsem si prošla jako spoustu takových věcí, různý ty semináře, kruhy, všechno možný. A i přesto jsem se třeba na tom sezení s tebou dozvěděla. Nebo doslechla od tebe, nebo jsem si uvědomila nějaké věci, které jsem si předtím nikdy neuvědomila. Takže bych ti jenom chtěla říct, že je to super a že ti moc fandím, že jsi moc šikovná. To mě strašně moc zahřálo a teď mám co dělat, abych se tady do éteru nerozplakala. Kristi, moc děkuju, vážím si toho. Já děkuju. Moc děkuju. Děkuju, já teďka jsem trošku zaskočená. Moc děkuju, fakt tohle si vážím, protože skrz tvoje slova vlastně já slyším to, že to, co dělám, má smysl a to je pro mě ta nejkrásnější zpětná vazba, takže prostě velkým děkuju, moc děkuju. Já taky děkuju za pozvání, bylo to fajn. Už mám trošku křeček, se já taky. Kristi, děkuju. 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 Přátelé, dnes byla hostem Kristýna Dolejšová, neboli Hello Kristi, autorka projektu Za normální holky, autorka knihy I bez filtru. Děkuju. Mějte se krásně a budeme se těšit v dalším podcastu. Děkujeme.